Dobré ráno, dobré dopoledne z Českého statistického úřadu na bohužel již tradiční, chci říci, tiskové konferenci. Ne, že bych litoval toho, že máme tiskovou konferenci, ale spíš to, že jsme nuceni stále setrvávat v online režimu. Snad to ale nebude vadit a určitě to nebude mít vliv na kvalitu informací, které vám dnes dáme. Předtím, než začneme, si vás dovolím upozornit na některé technické detaily. Tato tisková konference jede v aplikaci Microsoft Teams. Celá tisková konference je zaznamenávána, tedy nahrávána, takže pokud by někdo snad nesouhlasil s tím, že je na tiskové konferenci, která je zaznamenávána, tak vás poprosím, abyste to místo opustili. Po skončení tiskové konference samozřejmě bude čas a prostor na vaše dotazy. Pokud znáte prostředí MS Teams, tak víte, že od toho se hlásíte zvednutím ruky. Ikonku příslušnou naleznete na horním panelu. Pokud byste náhodou měli nějaký technický problém a nemohli tuto ikonku nalézt, tak samozřejmě zapněte mikrofon, ozvěte se a my o vás budeme vědět a přidělíme vám slovo. A dále poslední věc, chtěl bych vás poprosit, abyste během prezentace měli vypnuty jak kamery, tak mikrofony a děje v redakcích a nějaké další ruchy, aby to nezasahovalo. Díky, myslím, že můžeme začít. Ještě jednou vítejte na tiskové konferenci Českého statistického úřadu s názvem Sebevraždy v Česku. Je pravda, že to téma je poněkud chmurné, zvlášť v tomto adventním předvánočním čase. Nicméně poslední dobou bylo toto téma, tato problematika velice, velice žádaná. Nejenom proto, že asi téma sebevražd je v tom českém diskurzu hodně diskutováno, již třeba od dob prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, který se problematikou sebevražd zabýval z toho spíše sociologického pohledu, ale poslední v podstatě dva roky s covidovou epidemií neustále zvedaly otázky na míru sebevražednosti, jestli se nějakým způsobem pohnula, vyvíjela. A i na tyto otázky dnes nalezneme odpovědi. Představím naše prezentující, jsou jimi Terezie Štiglerová a Markéta Šafusová z oddělení demografických statistik Českého statistického úřadu a nyní předávám slovo Markétě Šafusové. Dobrý den, já tedy začnu rovnou troškou teorie, jen maličko, a sice kde získáváme data o sebevraždách v Českém statistickém úřadě. Je to list o prohlídce zemřelého, který vyplňuje lékař, který vykonává ohledání zemřelého, případně pitvající lékař, pokud k pitvě dojde. Vyplňuje na tento list o prohlídce zemřelého onemocnění, stavy a případně další lékařské či jiné charakteristiky, které souvisí s úmrtím. A Český statistický úřad pak z těchto informací na základě mezinárodních pravidel daných Světovou zdravotnickou organizací vybírá základní příčinu smrti. To základní příčina smrti může být buď onemocnění nebo zranění, které iniciovalo řetězec chorobních stavů vedoucích ke smrti, anebo, což je právě případ sebevraždy, okolnosti nehody či násilí, když způsobily smrtelné poranění. Údaje o počtu sebevražd máme za území dnešní České republiky dostupné od roku 1876. V některých letech se ale nejeví jako dostatečně důvěryhodné, jednak v porovnání s ostatními lety, to je případ první světové války, anebo nejsou ta data úplná, což je případ druhé světové války, kde máme dostupná data pouze za protektorát Čechy a Moravu, nikoli za celé současné území republiky. Během první republiky počet sebevražd většinově stoupal, maxima bylo dosaženo v roce 1934 na hodnotě 4007 sebevražd. Poválečný rok 1946 pak navázal počtem 2096 sebevražd. Poté bezprostředně po druhé světové válce počty sebevražd spíše klesaly, během 50. a 60. let naopak stoupaly a lokálního maxima bylo dosaženo v roce 1970. Byl to počet 2824 sebevražd, který vlastně už nebyl překonán až do současné doby. Tedy od roku 1970 nastupuje nepřerušovaný trend poklesu počtu sebevražd
nepřerušovaný z dlouhodobého hlediska, samozřejmě docházelo k určitým meziročním výkyvům, tak jako i v předchozím období. Přelom prvního a druhého desetiletí 21. století pak přineslo krátkodobé navyšování počtu sebevrazd až k maximu stávajícího století v roce 2012, což vidíte na tom menším grafu vpravo nahoře. To maximum v roce 2012, tedy maximum poslední dekády, bylo 1658 sebevrazd. Poté opět následoval pokles, byl přerušený krátkodobým výkyvem v roce 2017 a absolutně nejnižší hodnotu poslední dekády, let 2011 až 2020, vidíme v roce 2019, kdy lidé spáchali 1191 sebevražd a bylo to vlastně nejnižší číslo za celou tu historii, kdy můžeme sebevraždy vyhledat. V roce 2020, v loňském roce, pak tedy bylo spácháno 1224 sebevražd, což je drobný nárůst o 3% oproti předchozímu roku, ale celkový počet úmrtí narostl o 15%. Intenzitu sebevražednosti zjišťujeme takzvanou mírou sebevražednosti, tedy jsou to počty sebevražd vztažené k žijícím obyvatelům, v tomto případě ke 100 000 obyvatel. Je to na grafu ta červená linie. Míra sebevražednosti se v období po druhé světové válce vyvíjela většinou obdobně jako absolutní počty toho úmyslného zabití. Tedy evidujeme nárůst úrovně sebevražednosti, který vyvrcholil na přelomu 60. a 70. let 20. století, kdy míra sebevražednosti dosáhla bezmála 28 sebevražd na 100 000 žijících obyvatel. A poté následoval pokles v období 2006 až 2010 na hodnotu 14 sebevražd na 100 000 obyvatel. Stejně jako u absolutních počtů došlo na počátku druhého desetiletí 21. století k drobnému navýšení intenzity sebevražednosti, ale bylo jen dočasné a do roku 2020 míra sebevražednosti klesla na 11 sebevražd na 100 000 osob. Podíl počtu sebevražd na všech úmrtích, což jsou ty nízké modré sloupečky na vodorovné ose, se v celém poválečném období pohyboval mezi 1 až 2,5%. V roce 2020 pak podíl sebevražd na všech úmrtích činil 0,9%. Svůj život vědomě dobrovolně častěji ukončují muži než ženy, což platí po celou dobu, kdy sebevražednost můžeme sledovat. Konkrétně v období po druhé světové válce se poměr počtu sebevražd mužů ku počtu sebevražd žen pohyboval kolem 2,3:1. Tedy muži měli na svědomí kolem 70% sebevražd. Podíl mužů na sebevraždách začal ještě více narůstat v 90. letech 20. století, takže v období 2006 až 10 spáchali muži dokonce 83% sebevražd. Tedy poměr bezmála 5 sebevražd mužů na 1 sebevraždu žen. Tento obrázek nám podává ještě blížší pohled na postavení mužů a žen na počtech sebevražd posledních desetiletí a ukazuje průměrný podíl mužů na počtu sebevražd 82%, ženy tedy spáchaly 18% sebevražd. Stoupcový graf vpravo nahoře ukazuje, že nejnižší zastoupení měly ženy v roce 2011 na 16% sebevražd, nejvyšší v roce 2017 na 21% sebevražd. Jsou to ale jen drobné meziroční výkyvy, které neukazují nějaký nový trend nebo podstatnou změnu zastoupení mužů a žen na sebevraždách. Podobně i ten poslední graf na slajdu vpravo dole, který zobrazuje počet sebevražd mužů na jednu sebevražd žen, ukazuje spíše oscilaci kolem průměrného poměru 4,4 sebevražd mužů na jednu sebevražd žen v poslední dekádě. Tento graf nám podává dva úhly pohledu, které jsou spolu provázané. Na levé svislé ose můžeme odečítat počet sebevražd, který vidíme v té světlé, modré a červené ploše. Na pravé svislé ose je uvedena standardizovaná míra sebevraženosti, ke které se vztahuje modrá a červená linie. Standardizovaná míra sebevraženosti je v demografii používaný ukazatel, který zpětňuje tu obecnou míru sebevraženosti, očišťuje ji o věkově různorodé složení populace.
Vidíme zde, že muži převazují nad ženami nejen v absolutních počtech událostí, ale i v intenzitě jeho sebevražednosti. Tedy v uplynulém desetiletí se standardizovaná míra sebevražednosti mužů pohybovala kolem 23 sebevražd na 100 000 žijících mužů, žen jen na úrovni 5 sebevražd na 100 000 žen. Vývoj intenzity sebevražednosti v těch letech 2011 až 2020 pak pro obě pohlaví plně koresponduje s vývojem počtu událostí. Vidíme tedy podobný průběh té modré plochy a modré čáry a podobný průběh růžové plochy a růžové čáry. U mužů tak dosáhla standardizovaná míra sebevražednosti maxima desetiletí v roce 2012 na hodnotě 28 sebevražd na 100 000 mužů a minima v roce 2019 na hodnotě 19 sebevražd mužů na 100 000 mužů. V ženské populaci byla standardizovaná míra sebevražednosti stejně jako počty sebevražd nižší než u mužů a maxima bylo u žen dosaženo v roce 2014 na úrovni bezmála 6 sebevražd na 100 000 žen. Nejnižší pak údaj máme z roku 2020 na hodnotě necelých 4 sebevraždy žen na 100 000 žen. Na tomto obrázku je dobře patrný jev, který se vlastně prolíná pohledem na sebevražednost z různých úhlů pro Českou republiku. A sice, že celkové údaje za celou republiku korespondují s údaji pro muže. Vzhledem k tomu, že, jak jsme si řekli, muži páchají přes 80% sebevražd, je poměrně jasné. A když se podíváme na tu šedou plochu, zase plochy stejně jako na předchozím snímku zobrazují počty sebevražd, křivky míru sebevražednosti. Ta šedá plocha nám uvádává údaje za celou populaci České republiky a máme ty údaje rozdělené podle věku populace České republiky. Nejvyšším počtem sebevražd v období 2011 až 2020 docházelo u osob ve věku 40 až 60 let. Patrné jsou tu dva vrcholy, osoby 40 až 44 leté, což částečně odpovídá generaci Husákových dětí narozených v 70. letech 20. století. A druhým vrcholem jsou pak lidé ve věku 55 až 59 let, kteří se rodili převážně v poválečných 50. letech 20. století. Ukazuje se tedy, že rozložení sebevražd podle věku je částečně ovlivněno početností věkových skupin v populaci, tedy existencí silných generací v té populace. Lidé ve věcích s maximálními počty sebevražd páchali ročně průměrně 27 sebevražd, co se tedy týká těch 40. až 60. do věku 60. let. Nejnižší věk, ve kterém si sáhli na život děti, byl věk 10 let. Nejstaršímu sebevrahovi bylo dokonce 101 let a této sebevraždy došlo v roce 2012. Když se zaměříme na modrou a červenou křivku, tak vidíme, že jinak než absolutní počty sebevražd podle věku se chová ukazatel intenzity sebevražednosti, tedy míra. Ještě zopakuji, že míra sebevražednosti nám udává počet událostí v daném věku vztažených počtu žijících osob ve stejném věku. Míra sebevražednosti, tak vidíme, že nedosahuje nejvyšších hodnot v tom středním věku, ale s věkem většinově narůstá. V letech 2011 až 2020 to byl nárůst až do věkové skupiny 55 až 59 let a to shodně pro muže i ženy. Poté pro 60. ta míra sebevražednosti stagnovala až klesala a přibližně od věku 70 let opět míra sebevražednosti narůstá a to hlavně u mužů velmi intenzivně, takže nejvyšší intenzity sebevražednosti dosahují nejstarší senioři. Podíl na sebevraždy na všech úmrtích podle věku ilustruje tento obrázek, kde vidíme, že z hodnot nulových pro dětský věk podíl zpočátku razantně vzrůstal a maxima dosáhl ve věkové skupině 25 až 29 let, kdy úmrtí sebevraždou tvořilo dokonce 24% ze všech úmrtí. Zatímco v celé populaci bez ohledu na ty jednotlivé věkové skupiny podíl úmrtí sebevraždou za stejné desetileté období byl jen 1,3%. Následný pokles podílu sebevražd spolu s věkem, podíl sebevražd na všech úmrtích, byl zpočátku, jak ten věk narůstal prudký a již nebyl přerušený,
takže pro osoby ve věku 45 až 49 let klesl pod desetinu a na hodnotu, která odpovídá podílu sebevražd na úmrtí v celé populaci, spadl na počátku seniorského věku okolo 65 let. A to i v souvislosti s nárůstem úmrtnosti na ty přirozené příčiny smrti a různé nemoci. Podíl sebevražd na všech úmrtí byl vyšší u mužů než u žen pro každou z věkových skupin s výjimkou dětí do 14 let. Nejmarkantněji vyšší podíl sebevražd na úmrtích u mužů patrný ve věku 20 až 39 let. Určitě vás zajímají, jaký způsob pro ukončení svého života lidé volí. Nejčastějším způsobem v poslední dekádě to bylo v České republice oběšení, ale nejenom v poslední dekádě oběšení bývá nejčastějším způsobem sebevraždy i dlouhodobě. V letech 2011 až 2020 to zaujímalo 56% všech sebevražd. Dalším způsobem bylo zastřelení 12%, skok zvýše 10% a otrávení 9%. Dalšími způsoby, které lidé volili jako ukončení svého života, byly skok nebo lehnutí se před pohybující se předmět a, nebo nějaké pořezání sebevražda ostrým předmětem. Ten skok nebo lehnutí si před pohybující se předmět si pro ilustraci doplní, že může být třeba skok pod vlak, pod metro a podobně. Způsob, jak lidé dobrovolně ukončují svůj život, není stejný pro muže a pro ženy, respektive proporcionální zastoupení těch jednotlivých, jednotlivých způsobů se liší. Platí, že obě pohlaví volila nejčastěji oběšení u mužů, ale tento způsob dosáhl podílu 61% sebevražd, u žen jen 38%. Muži dále častěji než ženy volili hlavně zastřelení, ve 14% případů u žen tento způsob zaujal pouze 2% všech sebevražd. Ženy si jako způsob sebevraždy spíše než muži vybírali otrávení a skok z výše, kde je procentuální zastoupení na všech sebevraždách 22% v případě otrávení u žen u mužů jen 6%, a 20% v případě skoku z výše žen u mužů jen 8%. Ženy častěji volily také utopení a skok nebo lehnutí před pohybující se předmět. Je tu jediná jakási podskupina sebevraždy otrávením, kterou i v absolutních počtech působili si častěji muži než ženy, a to je otrava léky, léčivy a jinými biologickými látkami. Kdy tedy bylo spácháno v uplynulé dekádě v každém roce více sebevražd ženami než muži tímto způsobem. Tento obrázek nám ukazuje způsob sebevraždy podle věkových skupin v populaci, tedy nejsou všechny vždycky ty různé způsoby sebevražd zastoupeny u různých věkových skupin úplně stejně. U mužů platí, že ve všech věkových skupinách dominovalo oběšení jako nejčastější způsob dokonané sebevraždy. U seniorů bylo jeho zastoupení nejnižší. Naopak seniori, a hlavně pak seniori ve věku do 84 let, se více než jiní muži uchylovali k zastřelení. To jsou ty světlomodré části pruhů. Skok z výše více preferovali nejmladší a nejstarší muži, sice červená barva, zastoupení skoku či lehnutí před pohybující se předmět klesalo spolu s věkem. To je zelená barva. A podobný graf tentokrát pro ženy. I u žen bylo oběšení ve většině věkových skupin nejčastějším způsobem sebevraždy. Žádné ale nedosáhlo tak výrazného postavení jako u mužů. Druhý nejčastější způsob sebepoškození žen, tedy otrávení, již vykazuje určitou provázanost s věkem. Většinou ve více než čtvrtině případů sebevraždy ho zvolili ženy v produktivním věku, asi od 30 do 64 let. Méně často pak mladší a seniorky. Opačná souvislost s věkem můžeme spatřit u sebevraždy skokem z výše, je si ty modré části. Více případů skoků z výše bylo u mladých žen a u seniorek. To je podobná provázanost s věkem jako u mužů. A stejně tak u sebevraždy skokem nebo lehnutím si před pohybující se předmět je podobná situace žen a mužů.
který tento způsob sebevraždy je preventovanější u mladších žen. Nejvýrazněji v tomto případě pak pro dívky do 19 let, kterého dokonce zvolili jako druhý nejčastější způsob sebevraždy, to tedy oběšení. Následující graf, obrázek nám ukazuje situaci sebevražd a sebevražednosti s ohledem na rodinný stav osob, který tento čin páchají. Jak je patrné na těch dvou malých koláčových grafech vlevo, v absolutních číslech se podíleli na sebevraždách nejvíce ženatí muži, těch dané ženy. Nenechme se ale mýlit, protože je to způsobeno nejvyšším zastoupením ženatých a vdaných populace. Když pak stáhneme údaj o sebevraždách počtu osob v daných rodinných stavech, tedy spočítáme míru sebevražednosti podle rodinného stavu, což nám ukazuje vpravo sloupcový graf, vidíme, že osoby žijící v manželství jasně nejméně podléhají sebevraždám, jsou tedy pro sebevraždu nejméně ohrožení, naopak nejvíce lidé ovdovělí a na podobné úrovni lidé rozvedení. Standardizovaná míra sebevražednosti ženatých či daných osob dosahovala v období 2011 až 2020 nejnižších hodnot ze všech rodinných stavů. Přičemž chci jen podotknout, že při této analýze byly zahrnuty jen osoby starší 35 let z důvodu reálné možnosti výskytu všech rodinných stavů u tak starých lidí. A zajímavé je, že stejnou situaci, kdy míra úmrtnosti ženatých a vdaných nabývá nejnižších hodnot, pozorujeme dlouhodobě nejen u úmrtnosti na sebevraždy, ale i v celkové úmrtnosti v České republice. A já předám slovo kolegyni. Tak slide, Markéto, prosím tě. Tak nyní se podíváme na sebevraždy ještě z dalších charakteristik, které nám poskytuje demografická statistika. Zde to vidíme, zde vidíme třídění sebevražd v průběhu roku. Vidíme, že sebevraždy nejsou páchány během roku zcela stejnoměrně a jsou tedy patrné určité pravidelnosti v jejich sezónním rozložení. Ty jsou však jiné než v případě celkové úmrtnosti. To nám znázorňuje ta modrá plocha. A vlastně vidíme, že ten sezónní profil celkové úmrtnosti běžně dosahuje nejvyšších hodnot v zimních měsících a březnu a k nejnižšímu počtu všech úmrtí dochází v teplé části roku, od června do září. Křivka pro sebevraždy, což je ta černá na grafu, tak zase opět vyjadřuje průměr za celé uplynulé desetiletí, tak je vlastně k té celkové křivce v podstatě inverzní. Možná oproti všeobecnému povědomí sebevražednost není nejvyšší na podzim či v zimě, ale maximální výše dosahuje v jarních měsících a v polovině léta, během podzimních měsíců klesá až k minimu v prosinci. Na měsíce s těmi nejvyššími počty sebevražd pak připadalo na každý kolem 10% ročního počtu úmyslných ukončení života a kdežto na ten prosinec pouze 7%. Ve vztahu průměrnému měsíci to bylo o 4 až 10 % sebevražd více, v prosinci naopak o 13 % méně. Vidíme z těch čísel, že tedy ty rozdíly nejsou příliš veliké, nicméně jsou a objevují se poměrně pravidelně. Nicméně, pro některé roky částečné odlišnosti platí a trochu atypický byl v tomto pohledu i první rok covidu, tedy rok 2020, v kterém byl nejnižší počet sebevražd spáchán v květnu, v prosinci byl počet sebevražd netradičně průměrný a vyšší počet sebevražd byl evidován také v říjnu. Ovšem, nakolik to může souviset právě se situací kolem COVID-19, je otázka spíše pro jinou odbornost. Podíváme-li se na sezónnost sebevraženosti podle věku, což nám ukazuje ten druhý graf, tak vidíme, že nejvyšší počty sebevražd páchali lidé všech tří znázorněných věkových skupin vlastně obdobně v souladu s tím celkovým profilem. Nicméně u těch nejmladších sebevrahů, což je ta červená křivka, mám to vymezené do věku 34 let, je patrná převaha spíše letních měsíců nad jarními a u seniorů, což je ta modrá křivka, tak registrujeme i zvýšené počty sebevražd právě v těch podzimních měsících.
Ve druhé dekádě 21. století, o které se tu vlastně převážně bavíme, tak bylo v průměru každý den spácháno 3,9 sebevražd. A v čase se tento počet v souladu se snižujícím se celkovým počtem sebevražd logicky snižoval a snížil se z maxima, které bylo dosaženo v roce 2012 a bylo 4,5 sebevraždy denně, snížil se na 3,3 sebevraždy denně v letech 2019 a 2020. Ve vyjádření v hodinách to pak znamená, že v loňském roce byla sebevražda spáchána v průměru každých 7 hodin a 11 minut. O 10 let dříve to bylo častěji a bylo to každých 5,5 hodiny. V první části naší prezentace jste slyšeli, že mezi sebevražedností mužů a žen je obrovský rozdíl. A ten rozdíl je samozřejmě vidět i v těchto údajích. A pro ženy platí, že denně v průměru nespáchají ani jednu sebevraždu, respektive v roce 2020 byla jimi spáchána sebevražda v průměru jednou za 41 hodin, kdežto muži ji páchali v průměru každých 8 a 3 čtvrtě hodiny. Nyní se podíváme na sebevraždy z pohledu jednotlivých dnů. Většinou české populace jsou jako nejvýjimečnější dny v roce vnímány vánoční svátky a přelom kalendářního roku, tedy Silvestr a Nový rok. Nicméně z pohledu sebevražd se jako krizové z těchto dnů jeví jen datum 1.1., tedy Nový rok. Počet sebevražd, které byly spáchány na Nový rok, byl v celkovém pohledu druhého desetiletí zhruba 1,5 násobný oproti průměrnému dennímu počtu v těchto letech. A průměrně v tento den, v tomto období těch 10 let, bylo uskutečněno 5,7 sebevražd. Naopak vánoční svátky 24. až 26. prosince se počtem sebevražd ukazují jako podprůměrné, a to oproti dennímu průměru o 20 až 25%. Nicméně můžeme si všimnout, že vlastně z pohledu prosince, který je obecně tím měsícem s nejnižší sebevražedností, tak se nějak nevymykají. V rámci zimního období je sice leden, první leden dnem s vysokými počty úmyslných ukončení z života, nicméně z pohledu celého roku není ten nový rok nějak extra ojedinělý. Dokonce o jednu sebevraždu více bylo během těch posledních 10 let spácháno 27. listopadu 58 a stejný počet, tedy 57, jako na nový rok jsme pak zaregistrovali rovněž v další 3 dny, a to 10. května, 29. července a 18. srpna. Vlastně můžeme i říci, že nový rok nebyl ani dnem v žádném z těchto let posledního desetiletí nebyl dnem maximálního počtu sebevražd. K nejvíce 10 dobrovolným úmrtím došlo během 1. ledna v letech 2012 a 2014. V roce 2018 a v roce 2018 jich bylo jen dvě. Ne, pardon. V roce 2018 nebyla spáchána tento den na nový rok žádná sebevražda a v roce 2019 jen dvě. Tedy vidíme, že to vlastně není úplně pravidlem, že by ten nový rok byl dnem s nejvyššími nebo s jedním z nejvyšších počet sebevražd. Dívali jsme se také na souvislost páchání sebevraždy v den narozenin. A data v úhrnu skutečně ukazují zhruba o třetinu vyšší pravděpodobnost sebevraždy v tento den, než kterýkoliv jiný den. Nicméně ta pravděpodobnost je o trochu níž. Spáchat sebevraždu v den svých narozenin je o něco nižší, než pravděpodobnost spáchat sebevraždu na nový rok. V tabulce si také můžeme všimnout, že v poslední dekádě přibývalo dnů, kdy nebyla evidována žádná sebevražda. Zatímco v letech 2011 a 2012 bychom takovéto dny spočítali na prstech jedné ruky, v roce 2020 jich bylo již 18. Naopak, denní maxima pro jednotlivé roky se pohybovala mezi 9 až 14 úmyslnými sebepoškozeními končících smrtí, přičemž to úplné maximum, těch 14, připadlo na rok 2014, konkrétně pak na datum 15. září. Počty sebevražd mají určitou pravidelnost nejen podle kalendářních měsíců, ale i podle dnů v týdnu.
Ale ta pravidelnost opět neplatí pro každý rok a je to i proto, že ty počty sebevražd jsou již poměrně nízké a pokud je dále rozstřídíme podle dalších charakteristik, tak mohou právě kolísat. Obecně však platí, že nejvíce sebevražd je pácháno v pondělí. Průměrný počet úmrtí úmyslným ukončením života během toho období těch posledních 10 let dosahoval v pondělí 4,4 sebevraždy. Během dalších pracovních dnů se sebevražednost snižuje a nejnižší hodnoty evidujeme o víkendu, zejména pak v sobotu. V tento den bylo v průměru druhého desetiletí spácháno skoro o jednu sebevraždu méně než v pondělí, přesněji 3,5 sebevražd průměrně každou sobotu. Tím, jak je většina sebevražd páchána muži, tak přirozeně to rozložení všech sebevražd do dnů odpovídá té diferenciaci u mužů. Můžeme si všimnout, že pro ty ženy platila shoda jen s muži jen zhruba do první poloviny nebo v první polovině týdne a v pátek totiž docházelo v jejich případě k více sebevraždám než ve čtvrtek a ve středu. Nicméně víkendové dny jsou i pro ženy dny s nejmenším počtem sebevražd, když neděle bývá rovnocenná sobotě. Údaje o místě spáchání sebevraždy jsou bohužel z nemalé míry omezené, jak vysokým podílem nezjištěného údaje, kterých je více jak čtvrtina, tak i vysokým podílem kategorie jiné určené místo, které je zhruba také čtvrtina. Přesto z dat je zřejmé, že nejvíce sebevražd je spácháno doma. Z zjištěných údajů o místě sebevraždy jich na domácí prostředí připadá zhruba polovina. Na druhém místě se jako určené místo sebevraždy objevují ulice a silnice, podíl je však výrazně nižší, nedosahuje ani 10%, respektive v období těch posledních 10 let byl 7%. Je logické, že místo sebevraždy je do určité míry závislé na mechanismu zabití se, na zvoleném mechanismu zabití se a domov pak ještě více dominuje v případě sebevraždy sebeotrávením a sebevraždy ostrým předmětem. V těchto případech jde až o 70% sebevražd, u kterých bylo místo sebevraždy zjištěno a uvedeno na listu o prohlídce zemřelého. Nadpoloviční podíl úmrtí sebevraždou doma pak připadá i na oběšení se a zastřelení se. Nyní se podíváme na územní rozložení sebevražednosti na úrovni krajů. Vidíme, že počet sebevražd, tady to máme v relativních ukazatelích, protože kraje samozřejmě nejsou stejně početné, takže to je o těch mírách, o kterých hovořila kolegyně, kdy počet sebevražd vztahujeme k počtu žijících obyvatel daného kraje. Počet sebevražd na 100 000 obyvatel je tradičně nejnižší v kraji Vysočina. Na nízké úrovni bývala sebevražednost také v Jihomoravském kraji, nicméně v posledních 10 letech se však územní rozložení sebevražednosti do krajů částečně proměnilo a Jihomoravský kraj své dobré postavení ztratil. Zatímco v první polovině druhé dekády, to znamená v letech 2011 až 2015, zde byla míra sebevražednosti ještě čtvrtá nejnižší, v její druhé polovině byla však třetí nejvyšší. Vidíme to na tom větším kartogramu. Relativně nízká je úroveň sebevražednosti také v hlavním městě, kde byla v průměru posledních 5 let čtvrtá nejnižší. A aktuálně na druhém a třetím místě se díky nejvýraznějšímu poklesu v druhé polovině desetiletí dostaly kraje Olomoucký a Ústecký, které předtím naopak patřily mezi kraje s jednou z nejvyšších úrovní sebevražednosti. Se to vidíme porovnáním těch dvou mapek. Pozitivní vývoj mezi první a druhou polovinou dekády nastal ve všech krajích s výjimkou kraje Libereckého, kde jako v jediném kraji sebevražednost mezi obdobím let 2011 a 15 a 2016 až 2020 vzrostla. A díky tomu se Liberecký kraj stal ve druhé polovině druhého desetiletí se stal krajem s nejvyšší mírou sebevražednosti, která republikový průměr přesahovala skoro o 30%. Následoval ho kraj Karlovarský, který krajem s vysokou mírou sebevražednosti zůstal. Nyní
nebo se podíváme vlastně na rozložení, jestli existují územní rozdíly v sebevražednosti mužů a žen. A platí, že kraj Vysočina je krajem s nejnižší sebevražedností u mužů a velmi nízká sebevražednost je na Vysočině i u žen. Konkrétně v tom období posledních 5 let byla druhá nejnižší, avšak jen těsně za ženami z Olomouckého kraje. Naopak hlavní město Praha se nachází na opačných pólech u mužů a žen. U mužů je krajem s druhou nejnižší mírou sebevražednosti a u žen je tomu naopak, je naopak krajem s druhou nejvyšší mírou sebevražednosti po kraji Libereckém. Obrácená situace pak platila pro Moravskoslezský kraj, který se naopak vyznačuje nadprůměrnou úmrtností sebevražd mužů, zatímco mezi ženami je tam sebevražednost ze všech krajů 4. nejlepší. Ta vysoká sebevraženost žen s bydlištěm v Praze, o který jsem hovořila, se promítá i do vysokého podílu ženských sebevražd na celkovém počtu těchto úmrtí v kraji, který je právě v Praze ze všech krajů nejvyšší. Ženy nebo sebevraždy žen v tom uplynulém desetiletí zde tvořily bezmála čtvrtinu celkového počtu sebevražd v daném kraji a poměr sebevražd mužů a žen byl 3:1. Naopak nejvyšší počet sebevražd mužů na jedno dobrovolné úmrtí ženy byl v Moravskoslezském kraji a sice 6:1. Nyní se na kraje podíváme z pohledu převládajících způsobů sebevraždy a můžeme říct, že ve všech krajích bylo ve druhé dekádě 21. století oběšení nejčastějším způsobem sebevraždy, avšak s různě velkým zastoupením. Nejnižší bylo v Praze, tam tímto způsobem ukončilo život 44% sebevrahů. V Moravskoslezském kraji to naopak bylo nejvíce a tento mechanismus smrti zvolili 2/3 sebevrahů bydlících v Moravskoslezském kraji. Praha se od ostatních krajů odlišovala i vyšším zastoupením sebevražd skokem z výšky, který se blížil v Praze 1/5. A ve srovnání právě s republikovou hodnotou, tak to vlastně ukončovala svůj život pouze 1/10 sebevrahu. Podíl skoku z výše v Praze a dalších krajích, 4, Ústeckém, Moravskoslezském, Jihomoravském a Libereckém, byl vyšší než podíl sebevražd zastřelením, který byl v republikovém pohledu a v ostatních krajů druhým nejčastějším způsobem. Takže tady vlastně od toho druhého místa již vidíme mezi kraji drobnější rozdíly. Čtveřici nejfrekventovanějších způsobů pak ze všech krajích s výjimkou Zlínského doplňovalo úmyslné sebeotrávení. To bylo až ve Zlínském kraji až 5., kde byl dokonce již 3. nejčastější skok nebo lehnutí si před pohybující se předmět. A úplně na závěr se podíváme, jak se na tom vede Česko, pokud je o sebevražednost ve srovnání s ostatními zeměmi Evropské unie. A dostupné údaje za druhou dekádu tohoto století ukazují, že úmrtnost v Česku na sebevraždy je ve srovnání s evropským průměrem stále mírně vyšší. A průměrná hodnota sebevražednosti pro období let 2011 až 2018, jsou údaje, které jsou dostupné v databázi Eurostatu, přisuzuje České republice 12. nejvyšší míru sebevražednosti z tehdejších 28 zemí Evropské unie. Vidíme, že zdaleka nejvyšší mírou sebevražednosti, více jak dvojnásobnou oproti České republice, se vyznačuje Litva. Podobně vysoká sebevražednost jako v této pobaltské zemi je mimo Evropské unie také například v Rusku či v Jižní Koreji. Vidíme, že vysoká míra úmrtnosti na sebevraždy je také v Maďarsku či v dalších pobaltských zemích. Naopak nejnižší sebevražednost je typická pro země na jihu Evropy. Tu nadprůměrnou celkovou sebevražednost obyvatel Česka tu vytváří muži. Neboť intenzita sebevražednosti českých žen odpovídá evropskému průměru. Muži v období těch let 2011 až 2018 měli v rámci Evropské unie sebevražednost 10. nejvyšší, ženy pak 16. I žebříčku sebevražednosti žen ve vodí Litva, nicméně ten odstup od země s druhou nejvyšší sebevražedností žen, Belgii, je na rozdíl od mužů malý.
Platí také, že státy na jihu Evropy mají nejnižší sebevražednost jak v případě mužů, tak i žen. A platí také, že ve všech zemích Evropské unie je míra sebevražednosti mužů vyšší než žen. A na závěr shrnutí toho nejdůležitějšího, co jsme prezentovali, a sice v poslední dekádě počet sebevražd klesl. Mezi roky 2019 a 2020 byl se zaznamenán drobný růst o necelá 3%, nicméně v porovnání s celkovým počtem všech úmrtí je ten růst mnohem menší, protože celkové počty úmrtí vzrostly o 15%. Speciálně pro účely této tiskové konference jsme se podívali, jaké údaje o počtu sebevražd nám poskytují zatím dosud dostupná data za první pololetí 2021. Zdůrazňuji, že to jsou předběžná data, která se určitě ještě budou měnit. Nicméně v těchto datech zatím můžeme pozorovat, že oproti prvnímu pololetí roku 2020 je patrný určitý pokles sebevražd, meziroční pokles sebevražd v řádu zatím jednotek procent. Mezi muži převažují ženy. Ženy nespáchají ani pětinu sebevražd. Nejvíce sebevražd uskuteční lidé ve věku 40 až 60 let. Intenzita sebevražednosti je ale nejvyšší u seniorů. S věkem obecně narůstá. Nejčastějším způsobem dobrovolného odchodu ze života je oběšení. Muži více než ženy preferují zastřelení a oběšení. Mezi ženami má vyšší zastoupení než u mužů. Otrava a skok z výše. Sebevražednost ženatých a vdaných je nejnižší ze všech rodinných stavů. Sebevraždy jsou nejčastěji páchány v březnu až červenci, a nejméně jsou časté v prosinci. Z pohledu kalendářního týdne je nejvíce sebevražd spácháno v pondělí. Praha je ve srovnání s ostatními kraji specifická vysokou sebevražedností žen, zatímco muži ji mají nízkou. Děkuji Markétě i Tereze za prezentaci i závěrečné shrnutí a nyní samozřejmě je čas na vaše dotazy. Zatím žádnou ruku zvednutou nevidím. Nevím, jestli jste zahlceni informacemi. Každopádně, než se případně někdo přihlásí o slovo, připomenu, že všechny materiály z dnešní tiskové konference jste dostali do e-mailových schránek. Je tam jak tisková zpráva, tak prezentace, tak i nahrávky citací. Zároveň možná trošku omlouvám ten špatný přenos v některých momentech. Bohužel nevím, jestli to ráno sněhovou kalamitou, ale prostě síť je možná dneska nějakým způsobem přetížena. Každopádně, pokud byste chtěli učinit nějaký individuální rozhovor, individuální nahrávku, kolegyně jsou určitě k dispozici a dá se to udělat buď naživo, tím, že se domluvíme a případně byste dorazili, nebo můžeme samozřejmě zprostředkovat individuální rozhovor prostřednictvím nějaké online platformy. V současné chvíli nevidím, že by se kdokoliv hlásil. Pokud jsem se přehlédl, tak se případně ozvěte. Skutečně to vypadá, že všichni všechno pochopili, všem je všechno jasné a naše prezentace byla tak strhující, že ani kolegové z médií nemají slov, což je možná dobře. Ostatně dozvíme se to v monitoringu médií možná ještě dnes. Děkuji všem, že jste se dnešní tiskové konference zúčastnili. To téma samozřejmě nebylo úplně veselé, nicméně je to téma, které veřejnost zajímá, které je bohužel stále nosné. Možná jenom upozorním, že dnes Český statistický úřad publikoval publikaci o sebevraždách, najdete ji na našem webu, takže pokud se chcete do problematiky ještě hlouběji ponořit, data tam naleznete, v případě jakýchkoliv dalších doplňujících dotazů u nás neváhejte kontaktovat, ať telefonicky, případně mailem. Díky, vzhledem tomu, že to je poslední tisková konference letošního roku, děkuji vám za
řízeň, kterou Českému statistickému úřadu dáváte. Letošek pro nás nebyl jednoduchý, probíhalo sčítání lidu, zpracovávali jsme volební výsledky a obecně samozřejmě ta covidová situace neulehčila to ani nám. Takže zachovejte nám věrnost a doufejme, že se uvidíme po novém roce a třeba i v lepších časech. Díky, nashledanou, hezký advent. Nashledanou.